S FIDU můžete dobíjet peníze jednoduše jak zaměstnancům, tak celým týmům. Stačí vybrat například tým marketingu a dobít částku na nákup nové kamery. Že jste kartu dobili, se dozví váš marketing okamžitě. FIDU vám umožňuje velmi rychle odeslat potřebné finanční prostředky přímo k tomu, kdo je potřebuje. Skoncujte konečně s vaší plechovou hotovostní pokladnou a nabíjejte peníze na karty.